Nazdar lidi, tady byl Wolf, všechny vás zdravím a v dnešním videu se podíváme na první dojmy ze hry Warframe. No jak můžete vidět, tak Warframe už je venku nějaký ten pátek, je to free to play hra. A third person akce, mlátička, onlineovka. A já jsem ji pro ně natáčet nechtěl, ale jelikož nějaký šulda z vás, nebo možná vás bylo víc, mi pořád psal, nebo psali, ať natočím Warframe, bejo, natoč Warframe, říkám, OK, nechce se mi. Po druhé, bejo, prosím, natoč Warframe, natočíš? Říkám, ty vole, ne, tak počkám, třeba dá pokoj. A ve třetím videu zase, bejo, prosím tě, natoč Warframe. Říkám, OK, kurva, tak já to teda pro vás natočím, takže... Jestli čekuješ tohle video, tak to je pro tebe, kámo. Teď co s mě furt otravoval. Tak. A pojďme se konečně podívat na tuhle tu hru. Já jsem ještě nehrál, já jsem si pouze zajel ten základní trénink, aby nás to tady neotravovalo. Takže teďka nevím, co přesně se tady bude dít. Nahoře vidím nějaký tlačítko online. Vlevo vidíte, že nemám žádné ještě expy a podobně, ani nevím, jak se to pořádně ovládá. Takže tohle je všechno pro mě úplně nové. Takové, jaké první dojmy mají být. Takže tady vidím, když kliknu na online, tak je tady něco online, privátní, jenom na invite nebo solo. Tady vpravo máme arzenál, to budou nejspíš nějaké moje zbraně, nějaké věci a tak podobně. Ty warframey, nebo jestli jsem správně pochopil, tak tady jsou tři typy postav. První je nějaký manipulátor, pak je tam nějaký thief, který má invisible a crowd control a nějaký prostě damage. A pak tady Excalibur, to by měl být nějaký prostě voják s mečem, hodně velký damage, ale všechno jakoby milý, anebo zbraně, takový prostě klasický válečník. A toho jsem si vzal, ten se mi prostě líbí. Nemám tady asi žádný gear, jo, tady si můžu nakoupit asi nějaký věci, nějaký náboje, nějaký ten brnění a nějaký shield a podobně. Jak tak koukám, tak se tady dají i upravovat barvičky a nějaké artefakty konfigurovat. Mám tady inventář, potom tady mám nějaké mody. Vpravo vidím svoje zbraně. Já to nechám tak, jak to je, jelikož pochybuji, že mám něco lepšího, když jsem právě teďka začal hrát. Tady nahoře vidím kontakty, to budou nejspíš nějaké kamarádi a podobně. Market, to bude shop, kde si můžeme koupit nějaké věci. Tak se na to podíváme, je tady nějaký bundle, to budou klasické věci za reálné peníze podle mě. A nebo ne, možná za in-game peníze, ale určitě za reálné peníze tady to hra koupit tak, jelikož je hra free to play. No, zkusíme tedy kliknout nejspíš na tlačítko, které mě tady láká do hry, a to je online. Takže klikneme online a nic se neděje. Nic se neděje, takže to zkusíme jinak. Klikneme tady na nějakou planetu. Terminus, mise číslo 1. Hledá nám to nějaké hráče nejspíš. A já můžu kliknout na play now a už se asi něco načítá. Budu veřejný spíš totální noob, protože jsem nikdy nehrál, vůbec nevím, o co tady jde. Ale aspoň se podíváme, jak hra vypadá. A zkusíme někomu dát pořádně na držku. Nejhorším si na držku dám sám, když mi to se vydařit nebude. MSI Afterburn mi u natáčení u této hry nefunguje, takže jsem musel použít starý dobrý Fraps. Takže zase si zajebu 400 GB. Hard disk, ale nevadí. Tak a načítá se nám to, nebo vypadá, že se to načítá nějak dlouho. Já jsem ještě instaloval před chvílí nové ovladače na NVIDIA. Tak snad nebude žádný fail, snad nebude žádné fiasko. A všechno pojede tak, jak má. Hru jsem si nastavil na maximální detaily, abyste měli možnost vidět potenciál této pecky. A jak vypadá graficky na nejvyšší nastavení. Avšak tento dlouhý loading mě trošičku znepokuje, nevím, jestli to je jenom poprvé, anebo jestli vždycky před každým zápasem se hra tak dlouho načítá. Já doufám, že ve starý známý glitch, že mi to běhne do půlky ten loading tady vpravo dole a pak se to prostě rozjede na full a hnedka to pojede. No, vím zhruba, jak se to ovládá podle tutoriálu, jakoby Ečkem mám meč, jinak normálně VSAD, na myši mám pravý míření, levým střílím z pistole, ale... Jaké módy tady jsou, nebo o co tady v té hře jde, jestli to jsou dva týmy proti sobě, je tam Team Deathmatch, nebo jestli jsou tady nějaké objektivy, to ani nevím, to se všechno rozvíme ve hře až nejspíš. A tady nahoře vlevo můžeme vidět, že hra nabízí nějaké typy, takže tady se říká, že Ash, to je jako jeden z těch Warframeů, že Ash je skvělý pro hráče, kteří hledají nějakého borce ve stealthu, který má prostě invisible, má hodně smrtelné ability, a může hodně, jak se řekne v češtině, distraction, odpoutat pozornost.
No, hra se opravdu načítá 100 let, takže tohle to kdybych věděl, tak to střihnu to video, abyste viděli už rovnou jakoby gameplay, a jelikož u toho kecám tady spousta hoven, tak to tam nejspíš nechám. Pojď, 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 ježišiš, ne, co to je za svini? Jak to může být tak pomalý, to snad to jsem ještě neviděl. Takový loading, to je horší jako League of Legends, když se tam napojí děcka z Polska, který mají dřevěný počítač a místo klávesnice bramboru. Ach jo, co jsem komu udělal dneska? Kde jsem komu zas ublížil, že mě takhle trestají? No, graficky si myslím, že to bude povedený, protože jsem na tuhle tu hru slyšel hodně chválu a spoustu jakoby pozitiv, co se týká gameplaye, grafiky a zpracování. Nevím, jaký je ekonomický model, na mě to působí, že tady to bude trošičku pay to win, a rozhodně to není hra, které bych se chtěl nějak dlouhodobě věnovat a něco v ní dokazovat a podobně. Spíš si ten tak dvakrát, třikrát zahraju a tím to pro mě končí, ale věřím, že si ta hra najde svoje publikum, který prostě oslní a ty lidi u toho vydrží dlouho. Tak pojď, prosím. To je neskutečný tohle. To je fakt neskutečný. Já nevím, jako jestli to je normální, že budeme čekat prostě půl hodiny na loading, nebo... Kdo to vymýšlel? Jaký vývojář si zase vymyslel tady takovýhle načítání textur a podobně? Co ta hra využívá za engine, to mě teda vysvětlete. Že s 16 GB ramek se mi to načítá půl hodiny. To jděte okamžitě do prdele. Okamžitě do skurvený prdele. Tak co? Bude to ještě dneska, nebo mám tady vytáhnout penis a dát ho na stůl? Aby se to urychlilo, nebo jako co mám dělat? Ne. Prostě. Warframe, vole, loading fest. A vidíte, takhle třeba na první pohled pěkně působící hra vás dokáže kompletně odradit a odjebat takovouhle základní věcí, jako je loading time. Jako komu by se chtělo čekat prostě 30 minut na loading. To si radši prostě odejdu, udělám si kafe, nažeru se, večeřu, vykoupu se, přijdu a bude půlka hry v prdeli. Naprostá katastrofa. Nebo je možná, jestli to je tím kvůli tomu, že mám nastavenou hru na maximální detaily, že vlastně, kdybych to nastavil třeba na medium, tak se to načítá rychleji. Těžko říct, nemyslím si, že to na to má tak velký vliv, ale evidentně ano. Tak. Ach jo, to snad není možný. Napište mi prosím vás někdo v komentářích, jestli se vám to taky tak dlouho načítá, nebo jestli to je jenom u mě, nebo co to jako má kurva znamenat. To je fakt neskutečný. Já nejsem ani v půlce. Já nejsem ani v půlce. Na to okamžitě smažu tu hru, toto hrát prostě nebudu. Jako... Já jako časově vytížený člověk, který je rád, když si zahraju tady 2 hodiny za týden, tak tady budu čekat hodinu a půl na to, než se mi načte nějaká skurvená free-to-play hra. To snad ne. Tak za tady tohle to by mě nedonutili zaplatit ani korunu. Ani skurvenou korunu. A hele, pozor, už to vypadá, že jsme v půlce. No tak dobrý, tak třeba zítra si zahrajem, no. Ach jo. No nic. Ve videu budete mít odkaz na stopáž, kde začíná gameplay. Ať nemusíte čekat jak zmrdí, tak jako já.
Tak a jsme tady. Konečně se to rozjelo. Já teda jsem to seknul v tom videu teďka, co jste sledovali. Tak jsem to ustřihl, jelikož to ten loading trval fakt asi nějakých, tyjo, 25 minut, takže naprostá katastrofa. Ještě jsem ani nezačal hrát a už jsem nasranej. A je to nějaký celý rozjebaný, Hra vypadá graficky opravdu pěkně, ale je nějaká zalagovaná. I když mám FPSka celkem dobrý, zkusíme stáhnout nějaké nastavení. Já vůbec nevím přesně, o co se jedná, nebo co se děje. Fkem si přepínám zbraně. Můžu skákat. Co je kvéčko? To je gír. Můžu rozsekat, jo? Je, tak to může rozsekat, to je dobrý. A najednou to jede v pohodě. Ničeho nic to rozjelo, už to fakt čí v pohodě. A můžeme někdo říct, kam mám jít? Jak to tady funguje? Nemám jít třeba sem? A. Destroy the reactor, takže... Okej. Jdeme zničit reaktor. Tady jsem někoho sundal. Tak já si myslím, že tohle jsou spíš mise. Ono se dá hrát tady online. Ale tohle to vypadá, že jsou nějaké prostě kooperativní mise, nebo... Nebo opravdu nevím jako přesně, o co tady jde. Ale evidentně jakoby s online hráči nehrajou. Tak jsem ho rozřezal jak... Tak pojď sem ty kurvo. A máš to, kamaráde. Kam teď? Čekaj, tady mám něco zničit. Tady něco dole mám zničit, jo? OK. Jsou tady někde nepřátelé? Asi ne. HPčka. Dobře, jsem ho rozkrájel. Kde je kdo? Šup. Jump. Tak. A je rozsekanej. Pojď. Další minus. Počkej, se schovám. Kde pak je kdo? Tady máš, ty zmrde. Neskutečný kombo ten byl, tady pořešil. Headshoty dáváme, jenom headky. Jenom headky, kámo. Nic jiného nevalím. Pojď. Rozsekanej.
Další rozsekanej. A kam teď? Co mám zničit? Tady tento reaktor mám zničit. Tohle to asi. Jsou tady nějaký granáty? Pojď, rozsekáme to. Tak. A máme to. Můžeme zdrhnout. Zdrhej. Zdrhej, kámo. Dej mu hlavu. Tak, co teď? Zdrhnout někam sem? Já se s těma nechci fatit se všema. Tak, rozřízl jsem je jako podsvinče. Kde jsou? Nebo ne, kde jsou, spíš kam mám jít. Minus, frajer. Level up, takže můžu máčknout jedničku. Power not unlocked. Jakže power not unlocked? To správně? Asi jo, že ano. Pokračujeme tímto směrem. Na Beowulfa nikdo nemá. Na Beowulfa nikdo nemá. To píše tady level up, ale nemůžu asi nic zmáčknout. Ale vypadá to, že jdu správně, takže... Vypadá to, že jdu správně. Tam teď. Ale jako celkem není to špatný, ale takový stereotyp trošičku. Musím zkoušet potom ještě tu online hru jakoby s těmi hráči. A už tady mám mission complete. No a teďka jsme si vylepšili nějaký ty věci. A za 10 sekund se vrátíme do hlavního menu. Nebylo to špatný, ale na to, že jsem čekal 25 minut na loading, tak jako sorry, ale opravdu mě to nezajímá. Doufám, že teďka budu čekat další loading. Naštěstí ne. Tak, mise kompletní. A otevřela se mi nejspíš druhá mise. Ale mě by zajímalo... online. A jak se to jako hraje? To nechápu, prostě jsem tady a můžu si kliknout na buď tu planetu, kde mám hrát, anebo tady nahoře kliknout online. Tak klikneme online, takže to byl online match. Ale jak možná jsem nikoho nepotkal. Jo, a tohle to je pro 3 hráče a ono mi to najde hráče. Takže teďka mi to nejspíš nikoho našlo a jestli znova budeme čekat 30 minut na loading, tak na to kašlu, ale vypadá to, že poprvé se hra načetla. A teďka po druhé už by to mělo být rychlejší, jak takhle koukám, to by měla být tak maximálně minutka. Takže by to mělo být pořád, že nejspíš asi úplně ta první hra trvá strašně dlouho, než se načte. A ty ostatní už jsou v cajku. Hádám teda. Ale jako opravdu loadingy v této hře jsou naprosto zdrcující. To, co mě odrazuje úplně nejvíc.
No, vypadá, že ten loading možná nebude až tak rychle, jak jsem si myslel. Takže opět stejný problém. Že to teda 10x rychlejší než předtím, ale i tak. Tak. A teďka budu hrát už online s hráči. Ne, nebudu? No tak nic. Tak, prostě hrát online nebudem. Jako na něco jsem tady klikl a... Tady mohlo mě zase další loading? Jasný, zase další loading s nějakým borcem, který se jmenuje Codex 24. A mně se to nechce načíst, nevím proč, jemu se to načetlo rychleji. Nevím, jestli má rychlejší připojení, nebo... Nevím, proč mi se to načítá za všechny pomalý, vidíte to? Pravdole? Jestli buď mají NASA počítač, nebo... Netuším. Já jsem si mohl vylepšit nějaké věci, jelikož jsem měl level up, ale na to 7, mě stačí ty základní. Nejsem rozmazlený děcko, já si poradím. No, máme tady opět úžasný loading. Hodinovej. Ty vole, to je hrozný, to je fakt otřesný. A ještě se nám napojuje čtvrtý hráč. Takže budeme 4 v tahle té mapě nejspíš. Jo. Jsme tady ve 4. Jsme to 4, jak vidíte. A jdeme na nějaké... A my hrajeme spolu všichni. Tak, já jsem si tady něco pozbíral a budu nejspíš následovat tyhle ty kluky. Ne? To jsem rozkrájel. Kluci tomu celkem dávají tady jako. Musím říct, že tomu dávají solidně. Kde jsou? Tak, minus. Ten tady prořízl, oni mají asi jiný warframe než mám já. Borec minus. Level up. Tak, rozsekanej na hadry. Vy s ním, pojď, bylo. Tak, kam jde? Máme jít semka. Toto je ten hráč Codex. Tenhle ten je stejný jako já. Warframe, ten Excalibur, nebo jak se to jmenuje. Tak a tady už máme nejspíš objektiv. Nazdar, pozdravuji. Co s tím? Počkej, to se musí zvednout. A budem to ničit nejspíš. Nebo ne? Všude jsou vojáci, ty vole, to mě poser. Jo, on má nějaký luk? Tak jste takový luk. Jo, já mám totiž level up, mám tady různé shieldy a podobně. Co já si můžu prostě brát.
Toho jsem rozřízl jak psa. Dobře, tady krájíme. Počkejte, kluci, my máme jít sem. Tak, kudy teď? Jdem dobře. Aktivovala 100 euro. Rozsekaný, oni jsou nějací silní ty kluci, co tady jsou se mnou. Se mi zdá. Necháš ho bejt? Ale já mám málo toho. Málo Excalibru. Už nějaký HPčka nebo štít nebo... Nevím, jak tady funguje. Vpravo nahoře vlastně. První je asi štít, druhý jsou HP. No a teď nevím, jestli jdu správně, ale... Vypadá to, že ano. Tady mám nějaký waypoint. Já si připadám někdy jak planeta vetřelců zkříšení, ty vole. Všechny tady rozkrájím, borci, to vůbec nezajímá. Vůbec mě to nezajímá. Rozřezat jak psi, vole, nic jiného si nezasloužíte. Šup, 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 get to the extraction point. Čekáme na ostatní hráče a nejspíš hotovo, finito, vyřízeno. Kde je ten poslední? Ach jo, pojď sem ty kurvo. Na co se čeká? Ale jak tady stojíme s tím chlapcem? Proč vypadám jak jednorožec svetovaný? S tou helmou. A jsme tu všichni. Nice, mission complete. Tady jsme našli nějaký nové věci, zase mi to přidalo XP, přidalo mi to ranky na zbraně, na katanu, anebo katana, jmenuje se to skana. Ale... No prostě tady můžeme vidět všechno, co jsem dostal. Je tady nějaký ten charakter, progres. Takže... Postupně si vlastně vylepšete tu postavičku zbraně a budu mít určitě nějaký ability, podle mě, budu mít nějaký štíty a nějaký AOE, damage a podobně. A dokonce jsem druhej nejlepší v damage. 21%, to se mi hodně líbí. No, pěkný, no možná se to ještě někdy zahraju, ale každopádně se mi to moc nějak nelíbilo díky tomu loadingu a celkově ten koncept mě připadá nějak extra zábavný. To byl Warframe a já se na vás budu těšit do vaše videa. Svoje názory a dojmy z videa nechte samozřejmě v komentačním boxu pod videem. Zatím čau.